Dobrý den, vítejte u Mezinárodního vesmírného programu. Mé jméno je Clarissa Lestrová a jsem tiskovou mluvčí. Váš základní výcvik proběhl úspěšně, čemuž vám gratulujeme a náš ředitel vám vzkazuje velký dík. Jistě se už nemůžete dočkat vaší první mise. Ta bude spočívat v tom, že pojedete zkontrolovat základnu na Proximu 2. Problém spočívá v tom, že tamní maják vysílá SOS a už 14 dní se neozvali až na zprávu kapitánky Vývrové. Posádku na planetě Zemi. Při průzkumu na této planetě se stala velmi závažná věc. Propustili jsme nebezpečný všechny zabil. Celá posádka je mrtvá. Prosím, nejezděte sem. Je to tu velmi nebezpečné. Slyšíte mě? Nejezděte sem za žádnou cenu. Znepokojivé. Ale nemějte strach. Vyšleme s vámi skupinu vědců a techniků s vojenským doprovodem. Přejeme vám tedy mnoho úspěchu a nezapomeňte, že na ty nejlepší z vás čeká povýšení.